To nejdůležitější je, že speciálně ministerstvo zemědělství je pod silným tlakem profesních lobby, a to jak lobby zemědělců prostřednictvím agrární komory, lobby produkčních rybářů, sportovních rybářů, pěstitelů všeho možného, lesáků. A tyhle skupiny obvykle vidí problematiku trochu jinak, než ho vidí, ne trochu, zásadně jinak, než ho vidí životní prostředí. Teď je ten problém, kdy vzniká celkem obtížně směřitelný rozpor mezi ochranou přírody, reprezentovanou Ministerstvem životního prostředí, a tím světem praktických činností, kde se kříží zájmy, řekněme, podnikatelské nebo odvětvové s tím, co bychom všichni potřebovali. Jo, jako když chceme čistou vodu, tak musíme na ní postavit vodárnu. Kdyby někdo před 10 lety ještě řekl, hele, budeme pouštět vodu z vodárny do rybníka, tak řekne, no co to je za blbce. Bohužel jako doba pokročila. Jako každý rok se stane několik desítek třeba havárií, ne takového rozsahu třeba jako na Bečvě, ale prostě stávají se. Málo kdy se o tom mluví, a když se o tom mluví, tak za chvilku to utichne a většinou to jde do ztracena. Málo kdy se podaří shromáždit ty důkazy tak, aby ten viník byl skutečně potom potrestaný. Ale v momentě, kdy tady mluvíme třeba o té Bečvě, tak to je příklad, kdy je to opravdu strašně spolitizovaný, táhne se to dlouhou dobu, ale prostě mluví do toho spousta lidí, kteří vlastně tomu ani nerozumí, ale všechno to výhří a dávají to do té politické roviny, což je prostě špatně. A uvidíme, jak to dopadne. My jsme jako taky nezůstali stranou, hned jak se to tam událo, tak jsme v podstatě kontaktovali inspekci. Následně spolupracujeme s policií, takže jsme dělali jeden z posudků, ale prostě co se kolem toho děje, je neskutečný. Uvidíme, jak to dopadne. My jsme udělali, co jsme mohli, ale prostě je tady spousta dalších havárií, o kterých se prakticky nemluví, a třeba shodou okolností loni došlo k havarijní situaci na Dyji pod Novomlýnskýma nádržema, kde uhynulo několikanásobně větší množství ryb než na té Bečvě. A v podstatě se o tom dneska nemluví, je to pryč, není to politicky zajímavý, takže se prostě k tomu přistoupilo, jako se přistupovalo k drtivé většině havárií, které se tady udály, ale tadyhle prostě je to politicky na té Bečvě nějakým způsobem motivovaný, a to se mi nelíbí. Mělo by vždycky to vyšetřování směřovat k tomu, aby se ten viník našel, identifikovalo se to, co bylo špatně, a něco se změnilo tak, aby k tomu už dojít nemohlo, aby šlo o tu řeku. A tady nejde o tu řeku, tady jde úplně o jiné věci. Jo? A to je špatně. Já jsem se nikdy moc o životní prostředí nezajímal a musím říct, že za rok natáčení tady toho dokumentu se mi hodně otevřely oči. Ve smyslu, kolik z nás žije v úplném nevědomí, jakým způsobem fungují třeba procesy a hospodaření s vodou v naší zemi a obecně v Evropě, protože ty problémy, o kterých se tady bavíme v dokumentu, tak jsou celoevropské často. To se netýká jenom České republiky. Tak tady se nacházíme v Prachaticích, kde máme jako fakulta pronajatou takovouhle malou nádrž, která se nachází na jednom z našich potoků, nebo z potoků, které patří pod správu našeho rybářského revíru Blanice, na které jsme byli před chvílí. A vlastně tady ta nádrž slouží k tomu, že zde zajišťujeme chov generačních ryb, které potom využíváme pro hlavně umělý výtěr, a získáváme tak násady pro zarybňování hlavně té naší Blanice. Protože dneska díky tomu silnému tlaku
rybích predátorů a dalších faktorů, včetně nedostatku vody, zvyšující se teploty v letním období, tak těch ryb generačních, které jsou schopní se rozmnožovat, v té vodě moc není, v té řece, a musíme jim pomáhat a snažíme se jim pomáhat tím způsobem, že vlastně si tady odchováváme ty generační ryby, hlavně jde teda o lipana podhorního, ale částečně i obstruha obecného. Pro podporu těch přirozených populací obstruha lipana tak se čím dál víc teď používají takový plovoucí nebo různý typy inkubátorů jiker, kdy se jikry dají do takové krabičky, dá se to do potoka a vlastně se inkubují v tom potoce. A pak se ty rybičky vypustí přímo do toho potoka, že tam nemusí být žádná líheň, žádný krmení, ale že prostě čistě v tom potoce se to takhle provádí. No a my vlastně jsme to přenesli do té toxikologie, kdy vlastně máme lokalitu čistou a lokalitu ovlivněnou a vlastně tam pak sledujeme ten vliv na ten vývoj. A právě když jsme tam sledovali vývoj toho pstruha, který trvá v podstatě několik měsíců. Normálně se vytírá do štěrkového substrátu a v momentě, kdy tam ta jikra je, tak potřebuje, aby tam proudila voda, aby tam byl kyslík, pak se ta rybička vykulí a ještě než se rozplave, tak leží třeba 3-4 týdny leží na dně a tráví ten žloutkový váček. A právě když jsme měli tyhle ty aparáty po čistínou odpadních vod v loňském roce, tak se nám stalo vlastně dvakrát, že přišel nějaký dešťový příval, vypláchlo to tady ty dešťáky takzvaně a ten potok, ten štěrk v tom potoce se pokryl takovým jemňoučkým kalem a dostal se nám i do těch aparátů a vlastně to bylo v době, kdy ten průdek byl vykulený a takhle čerstvě ležel vlastně na tom dně nebo na tom aparátu a ten kal je úplně překryl. Jo? A to je vlastně to, že to znečištění často nemusí, ty mikropolutanty, ty léčiva nemusí mít až tak zásadní vliv, ale někdy se může stát to, že ten zásadní vliv má třeba tato jednorázová událost, kdy to překryje ten kal a vlastně ty rybičky se pod tím zadusí a vlastně celá ta reprodukce, ta roční snaha, protože ty ryby se vytírají jednou za rok, tak přijde vniveč. Dostáváme se k otázce, jak tu situaci řešit, jak něco zlepšit, jak zachránit svět. Je to docela těžká věc. Ten základní problém, který tam vidím, je uvědomit si, vnímat, že voda propojuje. Propojuje nás všechny, nejenom vzájemně, ale se stromy, zvířaty, půdami, s ovzduším, které vymývá déšť, s klimatem, prostě všechny. A propojuje nás, ať chceme nebo nechceme. Všechno, co uděláme špatně pro koloběh vody, pro chemické složení vody, se někde projeví. Všechno, co udělá špatně někdo jiný, pocítíme i my. A to i v rámci celé zeměkoule. Pořád se v praxi potkávám s tím, že jakoby lidé to chápou, ale vůbec se podle toho neřídí. Další věc je, že máme nazkoumáno spoustu věcí, ale vlastně odmítáme se jimi řídit. Náš stát si prostřednictvím svých ministerstev objednává každý rok desítky a stovky studií, za které si platí, ale jejich výsledky se pak neřídí. Důležité je získat poznatky a argumenty pro to, proč to měnit. Dál existuje nějaký princip předběžné opatrnosti, což si myslím, že by měl uplatňovat jako každý, nebo minimálně ty, co o něčem rozhodují, tak by vlastně tím principem se trošku měli řídit, protože někdy rozhodovat se na základě opravdu dat, který už jsou neprůstřelný, tak se sbírat ty data trvá strašně dlouho. A často ani se k těm datům nedostaneme. Třeba právě ten vliv těch mikropolutantů, jako on moc dobře jako identifikovat nejde. Je tady spousta různých látek, různých interakcí těch látek a to se nikde nemůže otestovat. Jenom prostě vidíme nějaký konečný vliv všech faktorů a nemusí to být jenom znečištění, ale
spousta dalších věcí. A pak tady máme prostě větší výskyt rakoviny, autoimunní onemocnění, psychické poruchy a tak dále. Takže spousta těchto jako problémů, které mohou být důsledkem třeba i zatížení toho prostředí, ale my v podstatě nejsme schopni to dokázat jednoznačně a potom něco změnit. Ta možnost, kterou všichni máme, je věnovat se otázce vody doma. Myslím tím chytání srážkové vody do sudu, zalévání, to je úplně to nejjednodušší. Spousta z nás bydlí v nějakých bytových domech, tam jsou ta společenství vlastníků jednotek. Proč by si to společenství nemohlo pořídit zelenou střechu? Proč by nemohlo hospodařit s dešťovou vodou, využívat ji pro zavlažování prostranství? Je spousta projekčních kanceláří, které umí nakreslit velmi dobré projekty. Existují dotační tituly, jak na státní úrovni, tak na úrovni jednotlivých měst, které to dokážou podpořit. Je třeba mít tu aktivitu, tu vůli věnovat se tomu. Na úrovni města, obce nebo nějaké městské části už je třeba dotazovat se politiků, protože oni to jsou, kteří dávají směr, kteří vlastně určují, na co se budou vynakládat finanční prostředky. Čili dotazovat se, jak chcete hospodařit s dešťovou vodou, co uděláte pro to, aby neodtékala dešťovka do kanálu a to znečištění nám nepouštěla do řek, do potoků, do rybníků. Neagresivně dotazovat se, diskutovat. Nicméně, aby člověk byl dobrým diskutérem, tak je výborné si o té věci něco zjistit. Něco si načíst, poptat se, trochu se vzdělat. Protože když tomu nebudeme dostatečně rozumět, tak budeme po těch politicích chtít jaksi nemoudré, hloupé věci. A obávám se, že oni jsou pak schopni je i udělat. Čili zorientovat se v problematice a věnovat se té, řekněme, komunální politice. Pokud se díváte na tohle video, tak pravděpodobně to ve vás může něco vyvolat. Možná se dozvíte informace, které jste neviděli, když shlédnete celou naši trilogii dokumentární. A možná si řeknete, že byste mohli něco změnit. Problém často je, že je to jenom video, které skončí a vy na něj zapomenete. Ale já chci, abyste si uvědomili, že to, co se odehrává v tomto videu, je váš svět. Tam vzadu je váš svět. A vy tohle žijete.